Ahoj všem, díky, že jste se přihlásili nebo se ještě přihlásíte na sobotní setkání v Praze s názvem Můj příběh, moje místo mezi námi. Dějí se zázraky v naší zemi ohledně smíření, ohledně života ve vzájemné úctě a ohledně propojování v těle Kristově, kdy vidíme, že Duch Svatý svolává svůj lid do jednoty v Kristu, aby byla zjevena Boží sláva mezi námi. A o to tu jde nejvíce. Jakoby nad celým národem zní slova apoštola Pavla: vy všichni jste jedno v Kristu Ježíši. Patříte Boží rodině, máte práva Božího lidu. A tak se opět chceme setkat napříč církvemi, napříč generacemi a chceme se učit rozpoznávat Boží slávu a ctít Boží slávu mezi námi, uprostřed nás, v životě našich bratrů a sester. Chceme více porozumět tomu, kdo každý z nás jsme v Kristu Ježíši, jak patříme k sobě. A víme, že naše země se vším, co je na ní, vyhlíží zjevení slávy Božích synů. Takže chceme nasávat Boží slávu, čerpat z ní, být proměňováni Boží slávou a poznávat Boží otcovské srdce pro nás osobně, pro církev a pro tento národ v tomto čase. Protože věříme, že jsme skutečně v čase obnovy a že je důležité, abychom propojili vzájemnou lásku a úctu s poznáváním Boží moci a slávy. Mějte se moc hezky.